To je hraný, ne? Brutální ta grafika. Nebo jako ta animace. Kdo to nějakou dobu dá se to hrát i bez peněz? Conquest of Champions? Hele, ono se všechno dá hrát bez peněz, ale... Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Trailery na hry? Tyjo, jak kdy? Na jaký hry taky? Jako na pár trailerů na hry jsme to koukali. Na Mortal Kombat, tam jsme se hrozně vysmáli té hudbě. Co ten trailer? Jakou hru si chtěl, abych tady zkouknul? Datarisk do ESO? Jo, Elder Scrolls Online. Já nevím, ta hra mi přišla docela nezábavná. Marvel Conquest of Champions, to je ta pay to win sranec, nebo co to je? Čekat. Conquest of Champions. A to není jako to, ne? Jo, počkej, to vypadá jako Tekken. A je to ten pay to win sranec? Možná, že není. Protože... Já hru Brawl Stars jedině na mobilu. Pay to win sranec? OK. So elsewhere. Ať se tady to. V začátku byla, dnes na tam nahráno 400... kde je to? A mě, jako já asi obecně se mi nechci úplně takhle ponořit čas do prdele, můžeš mi najít ten trailer, ty papr, ty tut. O ne, teď jsem skopíroval, ne, dobrý. Necromancer info, cinematic announce trailer, to bude asi pěkný, že jo? Všechny trailery od Bethesdy bývají pěkný. Takže... Proč bychom se na to nekoukli? He? Tohle, to je hraný, ne? Brutální ta grafika. Nebo jako ta animace. Kdo to nějakou dobu dá se to hrát i bez peněz? Conquest of Champions? Hele, ono se všechno dá hrát bez peněz, ale... nevím, ten strop prostě toho, jak dobře, bývá často jako špatný. Nevím, jak bych to líp popsal, ten pocit, co z toho mám. Jako Hearthstone třeba, víš co, podle mě nějaký docela pay to win, nebo jako ček. Já osobně, abych si užíval Hearthstone, musím platit za tu hru. Musím si kupovat prostě nějaký packy, jinak mi přijde, že mám málo karet, nemůžu vyzkoušet ty divnější balíčky, který mě baví hrát a tak, a znudí mě často hrát jeden nějaký archetyp deku a takhle. Co gameplay z Doom Eternal? A já musím to dohrát, nehrou hry dvakrát, často hry nedohrou ani jednou spíš, to je jako můj styl. Si koupím hru, hraju ji tak dlouho, jak mě baví. Jo, ale vypadá to fakt jako, jsou pěkný hrozně ty animace, nebo jako ta animace je hrozně pěkná. Kdybych chtěl udělat něco jako výhodné do kina, tak bych na to šel. Co to je? Trailer na datadisk k Elder Scrolls Online Elsewhere. Elsewhere je jméno toho datadisku. Takže, where is Medojet? Hidden. Kdybych zaklap tu webku, tak se ani nevšimnete. Dobře, všimnete, ale skoro ne. Hustý drak. Je to drak. Byly tam draci už předtím v té hře, nebo ne? Asi ne, co? Are you John Cena? Cause I can see you? Nice. Dobrý mím. Mímsterství plus jedna. Nebyli? A já jsem si to myslel, že to je trailer, kde se jakoby ohlašuje jasně návrat draků. Tak to chápu, že jsi hypl jako svině, to bych taky byl. Draci jsou úplně úžasný fantasy bytosti. Jak tedy je to trailer? Novej. 8 dní starý, co takovýho. Se mi líbí, že to s tou hrou jako nevzdali. Protože vím, že ze začátku všichni říkali, že je docela špatná, i když některý lidi třeba hráli docela dlouho a že nemá pořádný endgame a tohle a prostě si stěžovali. Ale jako líbí se mi, že to s ní prostě úplně nevzdali. Pořád pokračují s tím, že vydávají nějaký datadisky, zkoušejí se o tu komunitu nějak starat a tohle to, no. Přece jenom, když člověk vydá nějaký MMORPGčko, tak je asi snadný nad tím zlomit hůl, že jo, kolik z tý provoz těch serverů tohle teď to nevynáší.
A upřímně, to furt to má nějaký milion zhlédnout. Kolik mají trailery na WoWko? To mě zajímalo, kolik lidí ještě hraje. Trailer, WoW, já nevím co. Expansion, najdi něco. All trailers. Battle for Azeroth, 18 milionů. Wrath of the Lich King měl jenom 15 milionů. Zajímavý. Cataclysm 22 milionů, ty vole. Ano, to hrálo mnohem víc lidí. Ale jako cool trailer, musím říct. Taky jde o to, že tu hru hrajou většinou lidi ve věku asi 20 až 30 let, ne děti. Takže mají víc peněz, no. Že si spíš koupí nějakou jako mikrotransakci a nějakou blbůstku. Jo, tohle je fakt dobrý. No nic. Takže díky, že jste se stavili. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.